Děkuji kolegovi Růžičkovi za slovo. Moje jméno je Miloš Liška, jsem ze sdružení CESnet. Tuhle tu přednášku a v podstatě jakoby demo jsme zařadili, protože se množí dotazy na streaming a množí se dotazy na praktický streaming a v podstatě se potkáváme s tím, že pro uživatele je streaming pořád cosi jakoby zásadně mystickýho a zásadně problematickýho a nedokážou si s tím elementárně poradit. A já jsem chtěl tady v této půl hodině, o teďka 28 minutách zhruba ukázat, že v podstatě s minimálním množstvím prostředků se dá streamovat odkudkoliv a jakkoliv a není na tom nic těžkého, není to žádná raketová věda. Začnu tím, že obecně poskytujeme streaming, prostředky pro živý streaming i streaming ze záznamů. Kolega Růžička už zmiňoval naší instanci Wowzy na vlastních serverech v našem komunitním prostředí, který pak poskytuje různé možnosti přehrávačů a napojení na další distribuční platformy. Máme vlastní prostor pro vaše videa, máme možnosti zálohy. Kapacitu, kterou v současné době máme k dispozici, dokážeme využít pro pokrytí až tisícovek diváků. Nejsou to desetitisíce, ale pokud by takový požadavek náhodou vzniknul, tak to dokážeme řešit. V praxi jsme se potkali maximálně zatím s nějakýma většíma tisícovkama diváků naraz. Využití té streamovací platformy je opravdu široký. Dle vašich požadavků. Nevím, kdo o streamingu uvažujete, nebo kdo něco od někud streamujete, kromě kolegů z kraje z Vysočina, kterých to vím bezpečně a jinak tady žádné úplně jako známé tváře, o kterých bych viděl, že něco streamují, nevidím, ale můžete se klidně přihlásit, jen tak z zajímavosti. Jo, dobře, aspoň někdo. Výborně. Obecně. Vysílání z posluchárem, typicky běžná záležitost, vysílání přednášek, To je úplně zásadní, základní aplikace. Vysílání akcí, přijedou hosté odkudkoliv. Poskytujeme i služby, jako je třeba vysílání ze zoo, vysílání dění v Tokamaku například. Takže můžete si téměř vymyslet, co chcete, co lze přenést ve formě videa. Dokážeme odstreamovat nějakým způsobem. Poskytujeme propojení s videokonferenční platformou CESnetu, tak jak o tom mluvil teďka kolega Růžička, to bych chtěl taky ukázat v praxi, v rychlosti. V zásadě nestreamujeme na YouTube, kromě našeho vlastního kanálu, nestreamujeme na Facebook, na Twitch, ani na žádný další služby. Není to proto, že bychom to neuměli, my to samozřejmě umíme, ale je to zejména proto, že pokud takovou službu někdo využíváte, tak je to vaše služba s vaším vlastním účtem, s vašimi vlastními credentials. Dokážeme s tím pomoct, ale když někdo přijde s požadavkem, my bychom chtěli, abyste vy odstreamovali na náš Facebook něco, tak to jako od stolu neumíme, to od stolu nejde. Ale pomoct s tím rozhodně dokážeme. Určitě to není žádná raketová věda, máme na to teďka asi 25 minut. Chtěl bych to celý ukázat v podstatě od kamery po webový rozhraní, je to opravdu jednoduchá věc. Ještě si dovolím úplně obecný vstup a nějaký zhrnutí základních pojmů. U streamingu se v podstatě bavíme o dvou metodách přenosu těch audiovizuálních dat. Jedna metoda je takzvaná pool, kdy ten streaming server si sám tahá audio video stream z vašeho encoderu. V tom případě musíme o tom encoderu vědět. Ten encoder typicky je nějaká pevná instalace, typicky někde v posluchárně. A potom dokážeme my sami nakonfigurovat ten streaming tak, aby streaming server sám si tahal data z vašeho encoderu, pokud se k tomu encoderu po síti dostane. Pro všechny ostatní případy funguje metoda push, kdy ten encoder, ať už je to cokoliv, sám aktivně vysílá stream k tomu streaming serveru. A teď v zásadě, co se týká přenosů, tak připadají v úvahu dvě metody.
Jedna metoda je přenos, řekněme, MPEG transport streamů, ve kterým je zabalený video a audio, čistě pomocí UDP, což je veliký silný kladivo pro všechny možné případy. Není to metoda, kterou bychom úplně jakoby chtěli, abyste široce používali, ale jsou případy, kdy se to výrazně hodí, protože pomocí tohle toho jednoduchoučkého nástroje dokážete třeba, já nevím, obejít firewall nebo řešit spoustu dalších síťově nepěkných případů, včetně případů, kdy například teďka na Masarykově univerzitě už taky dochází IP adresy, takže spousta enkoderů třeba v posluchárnách je na privátních adresách a ty privátní adresy nejsou natovaný a nejsou routovaný ven, logicky. A potom v podstatě jediná cesta, jak odtud streamovat, je použít nějakou proxy pro přeposílání těch UDP paketů na streaming server. Ta druhá metoda je pomocí DTMP, kterou v podstatě jakoby zásadně doporučujeme a zásadně bychom ji chtěli razit a chtěli bychom, abyste ji používali. Pomocí DTMP jste schopni použít i autentizaci jménem a heslem a já bych teďka potřeboval ukazovátko, ale dobře, tak já to vyřeším jinak. A to, co chci ještě ukázat, to, o čem bych se chtěl ještě bavit, je to, co je tady zvýrazněný, a sice, jak se v podstatě skládají adresy pro ten streaming. DTMP jako jméno protokolu jasný, doménový jméno streaming serveru je taky jasný, port je taky jasný, 1935, ten port musí být povolený na firewallech, pochopitelně. Pokud máte 1935 zavřenou, tak těžko odstreamujete. Zavřenou směrem ven, myslím. A další část toho URL je takzvaný aplikační mount point a potom za tím mount pointem jméno streamu. Ukážeme si to na praktických příkladech. A tohle je v podstatě všechno. Z tohohle se skládá URL, na který posíláte streamy a obdobným způsobem se staví URL, odkud ty streamy potom můžete přijímat. První praktickou ukázku, kterou bych chtěl začít, tak je streaming z videokonferencí, o který mluvil kolega Růžička, kde v podstatě všechno zařídíme za vás. Stačí se připojit do virtuální videokonferenční místnosti na platformě Pexip, úplně běžně pomocí videokonferenční jednotky, webového klienta a tak dále a tak dále. A do té videokonferenční jednotky přidat ten streamovací mount point, který vypadá nějakým takovýmhle způsobem. A zpět dostanete URL streamu, který můžete přehrávat. Tak a já teďka udělám to, že se připojím do nějaké videokonferenční místnosti. Třeba sem. Tak a odsud si půjčím URL, kde mount point je aplikační mount point. You are the only participant in the conference. Aplikační mount point je Pexip 1 a jméno streamu, teda Pexip a jméno streamu je Pexip 1. Tak, přidáme účastníka. Colin. Tady vrhu vidíte streaming enabled, účastník je přidaný. A v tuhle tu chvíli bych měl být schopný ten stream už přehrát. Tady si hnedka ukážeme, jak bude vypadat to URL, odkud budu streamovat. Takže mount point byl Pexip a Pexip 1. Data dostávám pomocí protokolu TTP, úplně jednoduše plní ten stream už přehrát. Tak, vypnu zvuk, jo? Takhle jednoduchý to je celý, v podstatě. Tak. Teď toho účastníka odpojím, protože on je tam jako host.
Disconnect. Ano, disconnect. A konec. Tak. A pojďme se vrátit k prezentaci. Ten stream s nějakým přehrávačem potom samozřejmě můžu vložit kamkoliv na web, to si ukážeme úplně na konec. Co se týká streamingu z posluchárny, který jsem zmiňoval jako zásadní aplikaci, lze použít pořád videokonferenční jednotky, které možná někdy v posluchárnách máte. My už se od videokonferenčních jednotek v posluchárnách trochu odvracíme ve prospěch jiných a v podstatě jednodušších řešení. Už jenom proto, že tak, jak říkal kolega Růžička, klasický H323 si videokonference jsou na ústupu a uživatelé potřebují videokonferencovat na, bych řekl, skoro desítkách různých platform. Nicméně pořád ještě je možný videokonferenční jednotku samozřejmě standardně připojit do videokonferenční místnosti a streamovat tak, jak jsme si to ukazovali. To, co se v posluchárnách objevuje čím dál tím častěji, tak jsou dedikované enkodéry, jako třeba extrémní SMPčko, Matrox, Monarch a podobně, těch je zase veliká spousta, napadá mě třeba ještě Crestron a podobně, které je možné nakonfigurovat úplně stejným způsobem, jako jsme si ukazovali před chvíličkou, a streamovat z nich pomocí DTMP. No a další možnost, jak streamovat, je postavit si malý setup, pomocí kterého budete schopni nabírat video z nejrůznějších zdrojů, prezentace například, slajdy, obrázky, další videa, desktop z počítače a podobně, pomocí kterého budete schopni nabírat zvuk a nějakým softwarem odstreamujete tenhle ten obsah zase na naší vouzu. Připravil jsem si ale úplně jednoduchoučkej setup, který je postavený na softwaru, který se jmenuje Open Broadcaster Studio. Open Broadcaster Studio je open source software, který je multiplatformní, běží na Windowsech, na Macu, na Linuxu. Má velice širokou komunitu a docela zásadně se používá pro potřeby streamingu na, já nevím, YouTube, Twitch a podobně. Je pomocí něj možný streamovat kamkoliv jinam, včetně té naší streamovací platformy. To, co tady mám teďka nachystaný, tak je běžná webkamera, to si dovedete představit všichni, externí zvukovka, jenom tak, abych si připojil nějaký pořádnější mikrofon. Tohleto je od Blackmagicu Thunderboltová gribovací karta. Bohužel zbytek vybavení, který normálně používáme, je teďka v Ostravě na nějaký lékařský akci a používá se tam. Používáme ještě vybavení třeba od Makewellu, zejména gribovací karty, USBčkový gribovací karty, který dovolují gribovat z běžných videorozhraní a který dovolují gribovat třeba z HDMIčka, VGAčka a podobně, takže dokážete nabrat slajdy z externích zdrojů. Tak, já si nejdřív nachystám v rychlosti ten setup. Výborně, měli bychom mikrofon. Víc už toho potřeba nebude. Připojíme zvukovku. Ups, něco se přihodilo. Padlo mi HDMIčko, jasně. Připojím si kameru. No a ještě ať nějaká legrace, tak připojím třeba i tu webkameru. A je to nakonec jedno. Tak. A
další části ukážeme úplně živě. Tak, takhle vypadá ten to Open Broadcast Studio. Ten software je postavený v podstatě na tom, že si definujete nějaké scény, do těch scén nasypete nějaké zdroje, které jsme si tady ukázali, a potom můžete ty scény jakkoliv míchat, je to v podstatě softwarová střižna. A video, který potom dáváte na výstupu, tak ukládat anebo streamovat. No a ukážeme si nějakou jednoduchoučkou scénu. Já začnu v podstatě třeba tím, že bych použil nějaký obrázek na pozadí, dejme tomu. Tak, třeba takovýhle obrázek. Ten je konec konců i teďka použitý pro ten streaming z Cesnetí konference. Chtěl bych přidat nějaké video. Beru si tady třeba Blackmagic device. Teď ho nevidím, protože generálský efekt, a budu muset udělat strašlivou věc. Budu muset povolit na Thunderboltu to zařízení. Tak tohle není úplně součást toho, co bych chtěl předvádět, takže to je úplně jednoduchý, ale takhle zkrátka vypadá povolení, ano. Povolení Thunderboltího zařízení na Linuxu. Tak. Takže znova. Blackmagic device. Výborně. Ještě ho nevidím. Dobře. V tom případě použijeme tu webkameru. OK, to jde. Takhle, tohle jsem chtěl. Překlep. Jo. Máme webkameru. A v podstatě můžu si webkameru posadit kamkoliv jinam. Můžu si takhle naskládat scénu. Třeba takhle. Přidám si ještě jednu scénu. Do scény vložím jako zdroj třeba jenom obrázek. Čistě slide. Co takovýhleho, to je jedno, tak zapomněl jsem ještě na něco, a zapomněl jsem na audio, jasně. Presonus, tak, a můžu do nastavení, je nastavení streamu. A tadyhle vyplním zase to HTTP URL, tak jak jsme si ho ukazovali. Já teďka použiju trošku jiný URL. Jako aplikační mountpoint jsem teďka vybral Cessnet Live, ale je to v podstatě jedno, kterýkoliv aplikační mountpoint máte k dispozici, ten tam napíšete. Tady ten stream key je ve skutečnosti jméno toho streamu. A to je věc, která dělá docela zásadní problémy. To pojmenování jednotlivých částí bývá software od softwaru a encoder od encoderu různý. Občas musíte vygenerovat celý URL ručně, občas máte k dispozici nějaký kolonky, které se jmenují nějak trošku podivně, a do nich je potřeba vepsat jednotlivé části toho URL. Každopádně to URL se vždycky skládá z toho aplikačního mountpointu a z jména streamu. No a tady použiju nějakou autentizaci, kterou mám nachystanou, uživatelské jméno a heslo. To je úplně jednoduchý. A v podstatě můžu začít streamovat. Tak,
spojil jsem se, streamuju. V tuhle chvíli posílám asi 2,5 megabitu, protože jsem si nenastavil nic jiného. A v tuhle chvíli už bych měl mít k dispozici na druhé straně URL, na kterým můžu ten stream přehrávat. Pardon, to ještě není ten správný terminál. Tady, tenhle ten jsem chtěl. Takže. Cessnet Live a streaming demo, jestli se nepletu. Můžu to ještě ověřit. File. Udělá. Čup. A za chvíličku bychom měli být live. To, co teďka uvidíte, tenhle efekt, to je zpoždění toho streamu. Ten stream má docela veliký zpoždění. Ten stream rozhodně není interaktivní. To, že teďka vidíte černou, to je jenom proto, že jsem v tom Open Broadcast Studio nepřepnul live. Takže ten stream teďka při tom zpoždění asi 40 sekund ukazuje tu černou, kterou jsem posílal jako live a za nějakých v tuhle chvíli asi tak jo, 5 sekund byste měli vidět stream. Rozhodně ten streaming v této podobě není vhodný pro jakýkoliv interaktivní aplikace, pro jakýkoliv interaktivní přenosy. Uživatelé to taky už zkoušeli v minulosti, ale samozřejmě to nefunguje, protože pokud byste chtěli na tom postavit jakoukoliv interaktivní aplikaci, tak v podstatě to oboustranní zpoždění bude minimálně minutu a čtvrt, spíš minutu a půl a ještě navíc se závislí na přehrávačích. Ať už je to VLCčko nebo cokoliv, nebo přehráváte z webu, pokud přehráváte z webu, tak to zpoždění se nedá vůbec predikovat a je závislý hodně na bufferování v tom přehrávači. Tak, a teď si ukážeme ještě, jak sobě ten stream vložím do nějaké webové stránky, do nějaké webové prezentace, což je to, co uživatelé v podstatě zásadně používají a zásadně chtějí. To, co tady vidíte, je celá magie. Tenhle kousíček javascriptového kódu vloží do stránky přehrávač a ten přehrávač potom použijete tak, jak jste zvyklí. Jediný, co je potřeba v tom přehrávači nakonfigurovat uživatelsky, co je tam potřeba změnit, je tady tenhle ten zase aplikační mount point, jméno streamu a to je v podstatě všechno. Tady mám ještě zvýrazněný parametr poster frame URL, což je obrázek, který se zobrazuje v tom přehrávači, pokud zrovna není žádný stream k dispozici, respektive ve chvíli, kdy ten přehrávač spustíte a ještě nezmáčknete play. Takže my si tohleto teďka zase ukážeme úplně v praxi. Mám tady někde připravenou úplně jednoduchou webovou stránku. Streaming demo. Úplně jednoduchá webová stránka, je úplně prázdná. Vložím tam ten přehrávač. Takhle si to celý kopíruju. Tady si někde vezmu tohle. Přihlásím se na server. Cessnet.cz. Demo, úplně prázdná webová stránka, v podstatě na ní vůbec nic není. Vložím sem ten kus kódu. Můžu smazat. A nezapomenu změnit ten aplikační mount point a jméno streamu. Live. Pardon, jo, dobrý.
To je v podstatě všechno. Tak, je tam ten přehrávač. A pokud jsem něco nenapsal špatně, jakože jsem něco špatně napsal, jo. Ano. Tak. Dobře. K tomu se ještě vrátím ve zbývající minutě, to je taky obvyklá chybka. Tak bych měl mít k dispozici stream. A nemám, protože pořád ještě cross origin policy, což je zvláštní. Všechno by teďka mělo běžet přes HTTP. Dobře, kolega Růžička možná pomůže. Úplně všechno by mělo běžet přes HTTP. Jo, to je taky pravda, ale... To je ale jenom encoding, ale... To by ještě nemělo mít úplně vliv. Jo, dobře. Tak to byla ta chybka. Děkuju. Tak, ten problém, na který jsem narazil s cross origin policy, spočívá samozřejmě v mixed contentu, který se tahá přes HTTP, respektive přes HTTPS. Je potřeba dodržet vždycky buď to jenom HTTP, nebo jenom HTTPS, a to zejména v případě, že ta webová stránka se k vám dostane přes HTTPS, potom je potřeba i ten stream tahat přes HTTPS. Nicméně v podstatě až na drobné generálské efekty celá ta věc je takhle jednoduchá. Tak a tímto děkuju za pozornost a máme ještě kratičký čas na nějaké dotazy, než se posuneme k dalšímu tématu. Určitě. No přímo, když to vysíláte, tak se předpokládá, že zaznamenáváte si to na své straně. Postprocessing si uděláte podle potřeby a ten výsledek můžete nahrát k nám, na vlastníku z úložiště, který máte potom k dispozici, a dostanete jako zase tu URL, který můžete použít do těch přehrávačů. Jo? Věci jsou oddělené. Typicky hlavně proto, že se předpokládá, že nad tím jako probíhá nějaká postprodukce. Rozhodně minimálně přidání nějakých titulků, že jo, začátek, konec. Byť to jde udělat samozřejmě i živě. V podstatě tady v tom OBSku například můžu přecházet mezi scénama, které můžou být naprosto různý. Teďka budu streamovat jenom to logo chviličku, kdyby se na to někdo díval. Takže můžu to i otitulkovat a tak dále, ale postprocessing tam neudělám určitě. Jinak samozřejmě těch možností těch streamovacích softwarů je spousta. Na druhou stranu já třeba nejčastěji používám VMix, kolegové z AVCčů taky, ty s tím mě jako neskutečný kouzla, takže pokud by vás to někoho zajímalo a to, co včera, jako to otitulkování, tohle všechno, bylo udělané přímo v softwarové střižně, kterou klidně můžete běžet i na notebooku. Takovýhle, jenom to vyžaduje Windows. A obráceně zase dnešní streamy běží tady přímo přes Perl 2 krabice od Epifanu, který se taky ukazují jako velmi zajímavý boxy, co se toho ovládání týče, té možnosti, jak tam rovnou vložit ty podklady, udělat pipy a podobně. Čili potom takový automatizovaný streaming, taky poměrně zajímavá věc.